Přátelé a naši milí diváci, vítáme vás u dalšího dílu se supertrenérem. Ahoj, zdravím. Dnes jsme si pro vás připravili video, nebo spíše téma, které nás nenechalo být. A museli jsme to probrat a museli jsme natočit a nějak se k tomu vyjádřit. Je to téma tohoto videa. Jím zdravě, ale nehubnu. Proč? Tak samozřejmě, já bych asi začal tím, že teď se trošku roztrhl pytel z hashtag moje ovesná a tam si lidé hodně pletou to, že když jí zdravě, tak toho vlastně můžou sníst, kolik chtějí a jak to, že teda nehubnou. Pověz nám k tomu něco, já pak se budu tak nějak podle osnovy. Je to takový trošku mýtus, že lidi si myslí, že když budou jíst zdravě, takže budou hubnout, nebo že budou jíst bez lepku, tak budou hubnout a tak dále, nebo cokoliv, když vyřadí, tak budou hubnout. Ale samozřejmě je to furt pořád celé dokola o tom, že to je o tom kalorickém příjmu. To znamená, kolik kalorií přijmeme a kolik vydáme. A pokud chceme hubnout, musíme v kalorickém deficitu. A opravdu je spoustu zdravých potravin, které jsou opravdu kaloricky masivní. Hodně nabitý. Já je mám připravený. Já jsem zrovna nakoustl moje ovesná. To mě totiž tak nějak trošku dokopalo k tomu, jak jsem ti to psal, bavili jsme se o tom, to mě k tomu jako dokopalo to natočit, protože spousty lidí vlastně s myšlenkou toho, že jí zdravě, že si udělali tu ovesnou kaši nějak zdravou, takovouhle mísu, 200 gram určitě si myslím, pak tam na to dají, co jsme říkali, čokoládu, ale kakao v pořádku, jenže ono taky je množství, jaký tam mají to takhle rozdělen, ovoce, agávový syrup, burákový máslo, kokos nastrouhaný, oříšky, kešu, pomandle, všechno možné. A ono, když si to vezmeme, kolik může mít tak ta miska, to je jako nadupaný energie, jako kalorie, a to je masakr. A právě to mě trošku dokopalo k tomu se rozhodnout, aby jsme to trošku vyvrátili, že ne vždycky jako právě takovýhle kotel zdravých potravin je vždy jako správný. Ale já tu mám, nebo povídej, já to zatím nechci. To, co jsi všechno vyjmenoval, tak je to kalorická bomba, ale zase pak taky jako zase pak je obrácený problém, že třeba ty lidi málo a mají tam poskrovnu vloček, ale pak tam právě nahodí hodně arašivého másla a tak dále. Takže vlastně pak ty kalorie tam lítají, no, samozřejmě. Já to mám připraven, co asi je nejhorší, když si dají třeba k svačině sušen ovoce. Nějaký celý pytlíček. Je to přece jenom ovoce, máme to spojené s tím, že je to zdraví. Jasný, no, protože sušený ovoce samozřejmě ve 100 gramech sušený ovoce je x násobek kalorií než v čerstvém ovoci. Protože to je masakr, no. Tam je velký rozdíl, takže na to sušený ovoce rozhodně pozor. Já bych používal rozhodně jenom čerstvý ovoce. To ovoce zase za ten den tolik nemáme, aby jsme nemohli tam mít doma nějaký jabko a teď začnou jahody, borůvky, maliny. To jsou úplně skvělý ovoce. Bobulovitý plody, které vám dodají spoustu antioxidantů a přitom neobsahují takové množství cukru. Já si ještě myslím, třeba zrovna meruňky jsou takový nejčastější, švestky sušen, ono se to i zmenší, takže toho sníž vlastně, zbaštíš to vlastně víc. Je tam 100 gramů, jako říkám, 100 gramů sušený ovoce je x násobek samozřejmě sacharidů než čerstvýho, to rozhodně. Já jsem začal to ovesnou, ale tady mám třeba typ hrníček granoly s mlíkem. Mám tady, že jeden vychází na 560 kalorií. To je taky docela masakr. 560 kalorií po ránu je dost. Protože když si znamená, že takový normální kalorický deficit u těch holek kolem 70 kilo, třeba řeknu příklad, je někde kolem 1800 kalorií, tak je to vlastně v tomhle v jednom jídle. Takže kdybyste měli holky 3 jídla denně po 500 kaloriích, tak OK, ale je to docela. Na jednu porci je dost. Pak tady mám třeba oříšky, jako jsou mandle, nejčastěji vidím, nebo kešu. Co si o to myslíš? Já si myslím, že to je skvělý jako doplněk, když si tam zobneš pár oříšků. Ořechy to jsou skvělý zdroj tuků, zdravých tuků, to rozhodně. Takže ořechy bych rozhodně zařazoval, ale musí to být prostě v omezeném množství. Víte to sami, že když vám napíšu do jídelníčku dát si čau řičku mandlovýho nebo arašidového másla, tak je to bomba, chutná to, ale bohužel to svádí k tomu, že si dám ještě jednu žičku, je to taky žravý. A pak samozřejmě je to kalorická bomba, protože všechny ty ořechy mají kolem 40 až 50 gramů tuku na 100 gramů, což je dost velká nálož. A spousta lidí, taky jsem si už stačil všimnout za tu svoji praxi, že třeba místo chipsů zobe třeba kešu oříšky večer. A tím prostě ty kalorie, doženete úplně brutálně, takže ořechy skvělý, vím, že jsou chutný, hlavně ty másla,
ale to právě musí být opravdu jenom řízený příjem a ne neřízený a nekontrolovatelný, takže pak to zhatí jak už dietu nebo nabírání a půjde to všechno do tuku samozřejmě. A nebo jako doplněk, když ty dáváš do té kaše třeba? Jo, do kaší třeba 10-15 gramů, proč ne? Jak říkám, musí to být pod kontrolou kaloricky. Pak není problém to tam dát, ale pokud to dáváme od voka a po polívkových lžících, no tak pak je problém. A co říkáš na snídani? Viděl jsem několikrát, nespočetkrát, toast, na tom rozmačkan avokádo celý a hashtag, jakože to je to zdravá snídaně a takhle. Hmm. Co si o tom myslíš? My jsme se bavili minule o tom, že ty tuky super, doplněk, že ty taky dáváš půlku avokáda. Já tady mám třeba poznamenán, že jedno avokádo, který má 200 gramů, obsahuje 320 kalorií. Hmm. Co berme, je to od oka, jo? No, je to, jako je to nějak, samozřejmě, avokádo má kolem 20 gramů tuku na 100 gramů, takže já ho tam do jídelníčku dávám rád, i když spousta lidí ho nemá rádo a spousta lidí, proto tam vždycky v závorce alternativa, nikdy tam nedávám avokádo samostatně, protože fakt spousta lidí ho nemá rádo, pak jsou zase lidi, kteří ho milujou, ale avokádo skvělej, zdravý zdroj tuku. Ale bohužel zase je tam velké množství tuku, takže pokud sníme jedno celé velké avokádo, což může mít kolem 200 gramů, tak máme 40 gramů tuku, což je nějakých 9x4, je prostě 360 kalorií, což je dost, ještě do toho nepočítám samozřejmě, ten, že má nějaký mírný obsah a tak dále. Takže avokádo super doplněk, ale zase nemůžeme brát to, jak jsem říkal, můžeme se bavit o tom, že třeba ořechy a avokádo jsou zdraví, samozřejmě, že jsou. Ale pokud ten příjem přeženeme, tak bohužel to jde mimo dosah té diety a za ní to ty plány, je to stejný příklad jako s ořechama. Jinak samozřejmě bych proti toastu namazanému avokádem plus přidaná nějaká bílkovina rozhodně nic neměl, pokud to splňuje ten kalorický příjem a pokud to nebude nálož velká, tak proč ne? Je to skvělá kombinace, mně se to líbí. Takže třeba do objemu jako sváča, super. Ale dal bych tam nějakou bílkovinu. Ještě k tomu. No, určitě, protože avokádo, zdravý tuk, tousták, teda kromě toho toustového chleba, teda já bych teda volil něco lepšího. No, jenom říkám příklad, co jsem viděl, nebo... Já bych teda rozhodně penamský bílej, sešrotovaný toust nechtěl, abych aspoň nějaký žitný chleba, nebo nějaký kvalitnější chleba, ale jinak s tou kombinací chléb, avokádo, plus nějaká bílkovina, nemám problém. Já si myslím, že ty jsi říkal, že bude skupina lidí, který mají rádi to avokádo a kteří nemají. Já si myslím, že to je i tím, že spousta lidí vlastně si ho nedokáže přestat, nebo neumí ho zpracovat. Já mám spoustu známých, kteří říkají, a jak děláš to avokádo, že je takhle dobře, říkám, já nevím, prostě ho rozmačkám a dám tam třeba žerve a najednou máš pomazánku úžasnou, nebo jestli, jak si ho děláš, ty jsi normálně stačí sůl, pepř, mě stačí sůl, pepř, a rozmačkám, sůl, pepř, můžeš si tam dát třeba mám rajče. Mám z toho dip prostě k masu, úplně skvělá kombinace třeba s hovězím masem, už jsem to ukazoval u mě na stories taky. A pak je spousta lidí taky, kteří ho ještě neochutnalo. Jo, takže pak já je navedu třeba a říkám, avokádo, to já říkám, zkus ho, kup ho, v nízký den potřebujeme navýšit tuky, kup si avokádo, zkusí a pak mi píše, ty jo, jakou dobrotu k masu jsem dlouho neměl. Jo, takže jde i o to, s čím ho kombinovat. Samozřejmě, když ho vememe takhle, mě teda nevadí, mě nevadí, já ho kolikrát jim prostě, že ho opravdu vydrabu a tak dále. To já si to musím rozmačkat. Ale mnohem lepší samozřejmě je, že třeba opravdu dám sůl, pepř, rozmačkám ho, dám tam kapku citronu, dám to si to k masu a mám to vlastně, používám to jako dip. Tak to je skvělá kombinace s masem nebo s tím pečivem, s čímkoliv, je to super nakombinovaný, chutný. Ale jak říkám, musí to být pod kontrolou, protože to jsou fakt potraviny, které mají hodně tuku. Když sníš za den dvě pořádný avokáda, tak to je taky docela už nálož. Je to už nálož, samozřejmě. Ale zase avokádo, problém je v tom, že je drahý, to je jedna věc. To taky. Další věc je, nebo takhle, dá se sehnat i dobře, myslím si, že cena kolem 30 korun je v oni pohodě, a nemám s tím problém, ale problém je najít, aby bylo měkký na omak, aby nebylo naopak tvrdý. Teď jsem to chtěl říct, kolikrát se ti povedlo, že jsi vzal fakt tvrdý a ono mi třeba po týdnu prostě v té ledničce furt nepovolil, furt bylo tvrdý. Musí být venku, když je tvrdý, tak ho musíš nechat venku, nezměkne, ale i tak prostě je to takový, je to opravdu kunšt koupit parádní avokádo, kolikrát jsem naštvaný, jsem na to tratil prachy a tvrdý poznáte. Přesně. Samozřejmě, ale měkký kolikrát byly sníhlý vevnitř, takže... Ale blbý na to. Ale mimochodem u nás i ten dovoz, u nás jsou samý mrzáci ty avokáda, jo, jako ono, třeba tuhle jsem viděl, Slávka jak dával na stories, že mu přivezla klientka nebo známá ze Seychelles přímo avokádo, a to bylo takovýhle. Jaký brutální, to bylo jak pět těch našich mrzáky, ale hlavně ho i rozkrojil a bylo krásně žlutý vevnitř.
úplně vypadalo jinak. Prostě je to něco jiného, když se utrhneš tamhle. Víš to dobře, když jsi někde na dovolené a vemeš jakýkoliv ovoce nebo cokoliv tam čerství, tak je to úplně něco jiného, než tady, jak to leží. Prostě a dozrává to ve skladu, tak samozřejmě je to špatný. Není to ničo, no. Proto vždycky říkám, důležitý doplňovat minerály a vitamíny. Pokud si to nevypěstujete sami, není to v sezóně, všechno je to dovoz, trhá se to nezralý, pak to dozrává v těch skladech a už to samozřejmě neobsahuje to, co by to mělo obsahovat, jako když si to utrhnete čerství zralý ze stromu. Proto říkám, že kolikrát je tam mražení, ty mražené věci jsou kolikrát lepší, i když se samozřejmě ztratí zase tím zmražením a tak dále, taky jakákoliv výživná látka, tak furt to bylo aspoň utržený zralý a pak se to zmrazilo. Když to takhle, vy máte banán, který byl zelený, nebo banán zrovna u banánu, bych to zrovna tolik neřešil, ale máme avokádu, který se utrhne nezralý a pak dozrává tam někde v skladu. Když jsme u toho ovoce, mám tady acai bowl, znáš to? Akaj, no. Jak se to, to si rozmixuješ s jogurtem a do toho si naházíš právě, to hezky, vypadá to hezky na fotce samozřejmě, že jako moje ovesná, naskládají si tam většinou holky banán, jednu řádku takhle sušených meruněk, pak banán sušený a takovýhle, nebo různý tyhle ty kombinace a teď si vím, že všechno tohle z toho nahoře ti dá hroznou nálož. Já to tady mám příklad, třeba si tam dávají ženský, teď možná útočím moc proti ženským, ale fakt jsem to nejvíc viděl u těch holek prostě, protože žiju v tom, že je to fajn, je to zdravý, ale dávají tam i třeba plátek čokolády, milku, že jo, ono to hezky vypadá na fotku. A tady mám acai bowl, tu jednu misku, 600 kalorií. Tak to tam skáče tím sušeným ovocem samozřejmě, takže si sušeným ovocem vůbec, já nevidím smysl v tom ho vůbec mít v jídelníčku sušený ovoce. A to, že to je nápis ovoce, ještě neznamená, že to je zdravý, takže s tím ovocem opatrně. Samozřejmě ovoce je skvělý zdroj sacharidů, vitaminů. Nebránil bych se tomu ovoci ani v dietě. Samozřejmě je důležitý, jakoby, čemu dáme prostor, nebo co chceme. Já třeba se radši najím a dám si vločky, protože vím, že mi to víc zasytí. Ale rozhodně by nebyl problém třeba z třetiny sacharidů mít příjem z ovoce. Nebyl by, pokud to bude řízený příjem. Nevidím v tom jakoby, žádný problém. Ale problém je v tom, že je to takový hladový. Jo, že prostě mi to nezasytí. Takže radši dám přednost prostě spoustu jiným věcem, který mě víc zasytí v té dietě, než abych tam rval jenom ovoce a měl naopak ještě větší chutě. Takže... No jako když si dáš banán, tak potom si hladovej během... No. Během chvilinky. Jako. Banán je hrozně rychlej zdroj sacharidů. Má vysokou hladinu glykemického indexu, takže to můžeš pořádat. Zase naopak, zase ovoce, musím zase na jeho obhajobu říct to, že je opravdu prokázaný a třeba v těch dietách těžkých, když už jste a máte narušený spánek a tak dále, tak není špatný a něčemu to zase. Jo, zase samozřejmě říkám, jo, ovoce na noc, sacharidy na noc. Jde o ten celkový příjem. Pokud to splňuje ten kalorický příjem a třeba fakt mírný příjem třeba jahod, nebo právě takových těch bobulovitých plodů, jak jsem říkal, vhodných, kde nemají takový obsah cukru. Ono to skoro ani nic nemá. Tak když si to dáte do toho nočního sneku před tím spaním, tak zlepší to ten spánek v té dietě, se to uvolňuje pomalejc. Je to takový, že fakt vám může umocnit ten spánek a nebude tak hladový v noci. To je jediný, ale jinak jakoby stavět to na tom příjmu ovoce si myslím, že rozhodně jsou lepší zdroje. Určitě. To je takový menší tip, že pokud opravdu, protože to vím sám, když ale když se potom bude blížit ta dieta ke konci, tak fakt jako hlady se budím, není to ono, ten spánek není tak hluboký, už se těším na snídaní, nemůžu dospat, takže pár těch jahod, uskromnit ty kalorie během toho dne a pár těch jahod nebo borůvek, malin tam dát na noc, tak rozhodně to zlepší ten spánek. To jsem ti chtěl říct. Ještě tu mám další ovoce. Určitě je to strašně zdravý, když si dáte 350 ml čerstvě vymačkaných pomerančů nebo nějakého takového ovoce, ale taky ti to nalítne hned. Tady mám 350 ml džusu vymačkaného, nějakého tady pomerančového, 160 kalorií. A to je jenom pití. Teď ještě si k tomu dáme nějaké jídlo, že jo? Takže tam se ztrácí právě to zdraví a kalorický. Nejvíc lidí zkrosutává na pitném režimu, protože nedokážou pít samotnou vodu. Vím to i v těch dotaznících, prosím vás, nechte mi tam Ondrášovku.
Počkejte, Ondráš. Jo, nechte mi tam slazený limonády, jo. Takže říkám, no to ale nejde prostě v té dietě, jako nemůžeme snižovat kalorie v plnohodnotným jídlem na úkor toho, že budeme pít Ondrášovku. To prostě nejde. Ale je to taková ta závislost na těch slazených nápojích. Ondrášovka, to jsem strašně dlouhé. Je to taková ta závislost na těch slazených nápojích. Je brutální u spoustu lidí, jo? A to právě kazí většinou celkově ten jídelníček a tu vaši postavu. Je prostě jasně, že to juice, ať už je to právě taková neslazená limonáda nebo kola. A nebo co šťávy? Moje mamka třeba bez šťávy nemůže žít. Ovocit, hlavně ovocit. Jupí a tyhle ty. Tak to samozřejmě, je to prostě jenom čistý cukr. Tekutej cukr, ne? Tekutej cukr. Moje mamka si nenaléje skleničku prostě bez šťávy. Takže tím zkazíte všechno. Pochopit, že piju jenom vodu z kohoutku prostě. To takže tím zkazíte všechno a od toho pitního režimu to začíná a prostě fakt si musíte zvyknout, pokud chcete výsledky, tak si fakt musíte zvyknout na čistou vodu, dochucenou mátou maximálně, nebo kapkou limetky a tak dále, ale ty všechny slazené věci musí jít pryč. Prostě aby jsme se vrátili k tomu, já jsem teda říkal čerstvě vymačkaný džus, ono je to super zdravý, že jo, ale co si o to myslíš, patří do nějakého toho redukčního? Ne, říkám, jak právě říkám, jsou to jak ondrášovky, tak džusy, všechny tyhle ty věci by měly jít mimo. Samozřejmě, když si dáte ráno a započítáte si, já nevím, dvě decky vymačkaného pomeranče, tak proč ne, ale já bych ty kalorie prostě využil jinak, to je můj osobní názor. Zase ono z toho zase moc těch živin nedostanete, protože Bůh ví, kde ten pomeranč zrál a jak cestoval, ale už jsem to říkal už kolikrát, že jsem mě hrozně pobavila tenkrát ty holky na praxi ve škole, kdy dělali rozbor, chemický rozbor vitamínu C z lékárny a potom testovali dva citrony, které koupili v supermarketu na obsah vitamínu C. Tak deklarovaný obsah vitaminu C u toho Cčka z lékárny byl přesně jak se děl, 500 mg mělo být v tabletě, což bylo, ale citron měl 0 vitaminu C. Co? Citron, který si vy kupujete kvůli tomu, že chcete, jste nemocný třeba. Oni jsou zarytý citrusy, jakože to je nejlepší zdroj vitaminu C. Oni tak. To i na ty džusy píšou. Hello, jsem teď zahlíd. Pomerančovej plus vitamin C. Teď to, že to je citrus, tak to neznamená, že to je nabitý C-čkem, teď to je kiwi, paprika. A hlavně právě je to o tom, že to prostě trhá se nezralý a dozrává to někde ve skladě, takže proto ten citron samozřejmě měl z 0,0 nic, takže to mě hodně překvapilo, že se tenkrát smál. A právě to přisuzovali tomu, že prostě je to kvůli těm podmínkám, že prostě je to dovezený a zazraje to prostě ve skladu. Masakr, to bych neřekl. A do nás to vždycky řekli, bolí tě v krku, dej si čaj s citronem. Dej si citron. Hele, mám tu, když si teda uděláme nějaký zdravý salát, nízkokalorický, a pak si to pokapeme dvěma polívkovýma lžícema oliváče. Pokapeme, to je spíš polejeme, to už je taková nálivka. Tak tady mám 240 kalorií, to už je taky docela náser. To je furt kolem dokola, to je prostě olivový olej, zase skvělý zdroj. Já ho třeba hodně používám v těch nízkých dnech, kdy mám méně sacharidů, tak zase si potřebuji přidat tuky. Takže pokud to splňuje ten kalorický příjem, tak ano, ale samozřejmě dvě lžíce oliváče, to nějakých 30 gramů, je opravdu dost. Takže je třeba počítat s tím, že to jsou furt tuky. Sice zdraví, ale nepřeháně to s ničím. Takže co k tomu říct, oliváč by měl být v tom jídelníčku, ale rozhodně ne velké množství. A když jsme u těch olejů celkově, tak vždycky víte, že já tam píšu, že používat za studena. Nepoužívat to na smažení a prostě úprava masa na oleji prostě nepatří do toho fitness stylu. Takže rozhodně vždycky si to jídlo udělat dietně, nebo maximálně použít spray třeba na tupánek, taky jsme ukazovali. A až potom jeho jídlo hotový, tak já třeba miluju to, že si udělám oliváč s citronem jako zálivku a zadu si tím zeleninu. Úplně skvělá věc. Někdo to má rád i na rýži, jestli tím prostě zakapne rýži nebo celkově to jídlo. Taky proč ne? Ale jde o to, aby ten olej byl hlavně zastudená. Je to mnohem lepší a zdravější. No, a hlavně máte přehled o tom příjmu. Když to něco potom vylejete na pánev, takhle vylejete tamhle, takhle a pak nakonec zjistíte, že ve 4 jídlech za den jste přijmuli o 50 gramů tuku víc. Ono z toho, co z toho tady vyplynulo, co jsme tady všechno řekli suma sumárum tedy? No, vyplývá z toho hlavní myšlenka je ta, podle mě toho, teda, co se tím chtělo říct, je to, že zdravá potravina ještě neznamená, že je dietní. Takže všechno má kalorie, ať už je to zdravý, nezdravý, nebo nevím jaký. A je třeba mít ten kalorický příjem pod kontrolou
ať už chceme nabírat, nebo chceme hubnout, samozřejmě. Takže na to je třeba myslet. Já si myslím, že tam se dokonce dá držet a je takovým tím všeho moc škodí. Ono totiž někde vidíš, že tamhle vločky jsou fajn, že tamhle ten oliváč je fajn, avokádo je zdravý, prospěšný, ale pak, když si dáš půlku avokáda do toho jídelníčku, rozdělíš, anebo sníš dvě avokáda, tam je sakra rozdíl, přesně jak jsi říkal v tom kalorickém příjmu, v celé té vlastně bombě, co všechno sníš. A když takhle člověk je živ na těchto z těch surovinách, tak si myslím, že takhle to asi nejde hubnout nějak účinně. Každopádně už jsem to říkal, už jsem to nakousnul v jednom ze svých videí na kanálu YouTube v otázkách a odpovědí, teď v neděli jsem natáčel, je to, že opravdu nejlepší je, když budete jíst pořád, de facto budete stavit jenom na pár potravinách. Budete mít skvělý přehled o tom, co sníte. Když se vás někdo zeptá, co jste jedli před půl rokem, tak já přesně vím co. Protože ten jídelníček mám de facto stejný, ale ten jídelníček obsahuje jak zdravý tuky, tak kvalitní sacharidy, tak kvalitní bílkoviny, víc zdrojů masa, měním přílohy a tak dále. Ale pořád ten základ je stejný a vím přesně, co jsem jedl a můžu kontrolovat krásně je, můžu si říct, no tak teď jsem měl měsíc příjem, řeknu příklad třeba 4500 kalorií. Výsledek byl takový a makovej. Tuhle jsem měl příjem, zvýšil jsem to na 4,7. Výsledek byl takový a makovej. Ale vy, když budete plácat 5. přes 9., budete tam mít x potravin, nebudete mít vůbec přehled o tom, co sníte, tak jak potom chcete regulovat ten svůj příjem, ať už dolů nebo nahoru? To je velký problém. Takže proto opravdu, že jsem měl možnost vidět milion e-booků a milion jídelníčků od všech světových trenérů, tak všechny obsahovaly jenom základní potraviny. Tam neexistovalo to, aby tam byla směs 10 druhů tuku, 10 zdrojů bílkovin, 10 zdrojů sacharidů a tak dále. Ne. Všechno bylo na základu. Jestli chceš výsledky, no tak budeš jíst takhle. A tím to přesto tak nejde. Samozřejmě se bavíme zase k publiku. Bavím se k publiku, který chce mít dokonalý výsledky. Nebavím se k hobíkům. Samozřejmě, když budeš hobík, který cvičí jen tak, když Bůh dá, tak budu trošku vypadat. Když Bůh dá, budu trochu zdravý a tak dále. Dneska se mi nechce cvičit, tak nepůjdu. Dneska nebudu jíst, tak nebudu jíst. Dneska si dám pizzu, tak si dám pizzu, tak k vám nemluvím. Já mluvím k těm lidem, kteří si řekli teďkon třeba, že za 3 měsíce udělají ten nejlepší formu, kterou kdy udělali. Mm-hmm. Potom to musí být striktní, trénink musí být úplně dokonalej a strava taky, samozřejmě. Takže to všechno se s tím souvisí, takže pak se nedivte, když třeba rok děláte něco a nemáte výsledky, tak je ta chyba jenom pouze ve vás, v někom jiném. No já bych to tak nějak uzavřel, protože jsme to řekli. Já jsem to chtěl jenom tak vypíchnout. Já se omlouvám, že jsem možná útočil moc dneska na ženský, protože jsem říkal, že si to fotí, ale já jsem se nechal právě inspirovat sociálními sítěmi, kde to nejčastěji prostě vidím u ženských, takže to nebylo nic osobního. Ale je to i častý dotaz, jako jo? Je to i častý, a u ženských je asi to, je to častý dotaz, jím zdravě a proč nehubnu? To fakt jakoby je to častý dotaz, mám pohybu dost, hýbu se, jím zdravě, všechno nehubnu. Všechno mám správně nastavené. Pak je právě ten druhý extrém, že ženy jí zdravě, většinou to tak je, jako u žen, jako u mužů se málo kdy setkávám, když taky jsem se setkal, že jedli málo, taky jsem se setkal. Tak třeba z 30%, ale u žen je to 80%, že jí třeba zdravě, ale málo. Fakt málo. Ten metabolismus se zasekne prostě a pak není. A čím víc je ten výdej, že ona si řekne, no já nehubnu, cvičím 3x týdně, no tak ještě začnu 5x, pak začnu 7x, pak začnu 2x denně. A tím pádem to se to ještě ten problém prohlubuje, počet těch kalorií je málo. Takže se zasekne. Všechno to musí prostě jít do sebe a to už jsme si všem povídali, takže. Ode mě to bylo tady všechno. Omlouvám se, že jsem teda útočil na ty ženský dneska, vůbec jsem to tak nemyslel. Předávám slovo. Samozřejmě, pokud chcete zařadit zdravý potraviny do jídelníčku, tak aby to mělo hlavu a patu, tak pak supertrener.cz, objednávejte jídelníčky a tréninky. Nezapomeňte zadávat kód supertrener.cz při objednávkách na Life Extension pro vaše zdraví a firmy Promin jako sportovní výživu. A sledujte Instagram supertrener.cz, každý víkend živák, každý víkend video z mýho kutlochu doma s Nikčou. My tu budeme zase každý čtvrtek. Takže a sledujte e-shop, magazín kulturistika.com, s tím jsme spojeni a můžete nás podpořit, když dáte like nebo odběr. Mějte se, ahoj. Ahoj, čau.